Zdravím vás, moji milí, doufám, že vám je dobře. Děkuji vám všem za všechnu vaši podporu, děkuji, že jste. Tak se podíváme, co nás čeká v týdnu od 14. do 20. února. 14. je valentýnský den a mě zajímalo, jak se vlastně tenhle svátek vzniknul. Tak jsem našla, že pohané mezi 13. a 15. únorem slavili svátek Lupy, což byla vlčice, která odkojila Romuse a Remuse. Romula a Remuse, tak. Což byli zakladatelé Říma. A taky v té době oslavovali bohyni plodnosti, kterou pohané nazývali Ferinia. Ono jich je velmi mnoho těch bohyň plodnosti, ale ty pohané ji říkali Ferinia. A oslavovali ji tím, že obětovali zvířata a tou kůží těch obětovaných zvířat plácali ženy a dívky, aby podpořili jejich plodnost. A další zmínka, která se opravdu vztahuje k tomu 14. únoru, je, že císař Claudius zakázal vojákům se ženit, aby jim láska nebrala sílu v boji. Ale kněz Valentín neposlech a dál tajně odával milence. Samozřejmě se na to přišlo, kněz byl odsouzen, ale den před svou smrtí ve vězení napsal dopis dceři žalářníka, do které se zamiloval. A podepsal to s láskou Valentín. A pak podle historie muži, kteří psali z vězení svým láskám, podepisovali dopisy jako Valentín. Jo, a teďka hodně přeskočím až do 19. století, kdy firma Hallmark začala tisknout valentínské karty ve velkým. A v loni na Valentína se jich tady v Anglii poslalo přes 25 milionů. Jo. Já, jako jestliže ta valentínská oslava je upřímná, opravdová, tak je to naprosto krásný svátek, ale já mám takový pocit a i jako bohužel vlastní zkušenost, že je to spíš taková jako povinnost, jo, a že v tom je strašně moc komerce. Jo. Já věřím taky, že nejdříve se musíme mít rádi, aby nás někdo mohl milovat. Jako nemůžeme hledat někoho, aby jsme se začali mít rádi. Jo. Ta sebeláska není žádný prostě sobectví. Když se máme rádi, tak máme ten svůj život ve svých rukách. A my jsme, který prostě řídíme si ten svůj osud. Jo. Nikdo jiný nám to neřídí. Když vy víme, protože věřím, že my nejlíp víme, co pro nás je nejlepší. Jo. Já tady nevěřím, že tady jsou nějaké jako hloupé náhody na cestě naším životem, ale že nám v podstatě ta vyšší síla tím pomáhá najít tu správnou cestu, když nám zablokuje na jakou tu cestu, kam chceme jít, nebo s kým chceme být, nebo co chceme udělat. Já na tohle věřím. Takže, protože říkám, jestli se vám něco nepovedlo, tak se na to podívejte tak, že to prostě berte to tak, že to není pro vás, jo. Že toho, koho chcete, nebo to, co chcete, není pro vás. Že je to, vemte to, ale jako, že je to pohlazení osudu. Jako netrapte se tak, že byste přestali jako fungovat. Nejdůležitější je prostě mít to uvolnění, dovednout, být schopen se uvolnit, jo. Relaxovat. V
tom momentu, mluvím v tom momentu, když se vám opravdu něco nepovede, když prostě se něco nezdaří, když se něco přeruší. Jo. Ale věřte, že za nějakou dobu to pochopíte, jo, že najdete tu odpověď, proč se tohle nestalo, proč se to nemohlo stát, jo, proč to nešlo. Takže jako když se tím budete blokovat, tak se nic nezmění. Jo? Když se na to podíváte tak, že je pro vás teda připravený něco jiného, možná něco daleko lepšího, tak vám bude líp. Zkuste se na sebe usmát do zrcadla, já vím, že je to takový jako klišé, ale pomáhá to. Podívejte se, jo? Podívejte se na sebe, ať se opravdu vidíte, kdo jste. Řekněte si do toho zrcadla, dívejte se na sebe, řekněte si, mám se rád a mám se rád. Protože jsem, protože žiju, protože dechám, protože dělám, co můžu, protože pomáhám lidem. Můžete si napsat kartu. Víte, co se říká, abyste nezůstávali v tom koutě, jo? Jo, nenechte se otrávit tím životem, protože máme jenom jeden ten život. Jo. A jestliže vám opravdu teďka není nejlíp, tak věřte, že jste hodný té lásky a toho vztahu. Jo. To je to první, věřit, že tady je pro vás nějaká lásky plná duše. A ten druhý krok je zjistit, kdo opravdu jste, abyste mohli najít ten svůj správný protějšek. Tak ještě než začnu míchat pro beránky, tak ve středu je tady úplněk ve znamení lva. Já si myslím, že tohle úplněk ve znamení lva bude hodně o emocích. I o těch emocích, které mohou, o emocích takového bolesti i vzteku. Jo. Já mám takový pocit, že sem přichází taková ta energie, jako kdybychom se dostávali z nějakého uzavřeného prostoru ven a něco se pohybuje dopředu. Jo. To něco, co bylo prostě zmáčknutý, nějakým způsobem potlačený, tak jde ven. Jo. Takže můžete na to zkusit i nějakou afirmaci, nějakou mantru. Můžete si zkusit, aby tahle energie jako se použila tohodle uvolnění z nějakého toho pocitu blokace, dejme tomu. Aby se ta energie použila na něco užitečného, tak si zkuste třeba nějakou afirmaci. Si říkejte, že udělám všechno, co je v mý moci, abych se cítila nebo cítil volná a svobodná. Takže, jak jsem říkala, tento výklad je na příští týden od 14. do 20. února pro znamení od beránka pro pany. A zase se zeptám, jak vy se budete cítit, jak se bude cítit vaše osoba a jaká bude energie ve vašem vztahu. Tak jo, takže míchám pro beránky. To je moc. Takže pro beránky. Vaše osoba a na váš vztah brání v minulosti, pět samý poháry, samý emoce, pět pohárů, tři poháry, dva poháry. Vy jste tady
dali nějakému vztahu další šanci, novou šanci? Jste se tady překonávali nějaký smutek, nějakou ztrátu? Vy jste se rozhodli, že tady je nějaký harmonický vztah? Tady vzniknul nějaký harmonický vztah. I přesto, že tady byla nějaká bolest, nějaký trápení. Vy jste se rozhodli někomu i odpustit. Někomu dá další šanci, novou šanci. To se vám vrací z té minulosti. Jo? Protože tady máte ESO pentaklů, který mám svět a 8 hůlek. Tady je rychle letící prostě zpráva energie. Tady začíná něco nového skrz nějakou ztrátu, skrz nějaké uzavření. Jo. Tady mám z toho pocit, že nějaká kapitola ve vašem životě se uzavírá, aby se nová mohla otevřít. Jo. Taky na vás tady někdo může prostě žárlit. To je taky další taková energie, kterou tady prostě cítím. Vy se tady domlouváte, posunujete se dál, jako kdybyste říkali, že musíte jít dál. Že potřebujete v životě nějaké ukotvení. Já vás tady vidím, že se postavujete sami za sebe, jo? Že si říkáte, že nemůžete znovu a znovu podlíhat stejným věcem jako v té minulosti. Jo? Že to už nechcete. Jako kdyby se vám tady opakovala ta historie z nějaký minulý minulosti a vy jste si říkali, že to nepřipustíte, jo? Že to neuděláte znovu stejnou prostě chybou, že tomu člověku nedáte znovu stejnou šanci. Jo? Já si myslím, že vy se začínáte jako starat a zaměřovat se na sebe. Jo? Odmítáte prostě znovu si nechat ublížit. Jo. To je to uzavření ve vašem životě. To je to uzavření té etapy ve vašem životě. Já vás vidím, že tady tak jako si dál budujete to na čem pracujete. Jo. Tady je hodně stability. Tady je hodně odvahy, tady je hodně rozhodnosti. Tady je hodně toho, že zmanažujete ten svůj život a nenecháte se odradit tím, že vám chodí takové zprávy, které i vám někdo chce ublížit a nějakým způsobem ten vztah vás vystresovat v tom vašem vztahu nebo vám ublížit v tom vztahu. Jo. Vy se tomu bráníte. Vy jste se rozhodli a nenecháte se tak jako zvyklat z té svojí cesty. Jo. Vy víte, že ten vztah není perfektní. Jo. Vy víte, že tam jsou nějaké chyby. Vy víte, že jste tam něco ztratili. Ale nicméně furt pokračujete dál, jo. Držíte se svýho plánu. Tady má někdo i úspěch, tady může mít někdo i nějaký pracovní úspěch, tady někdo může mít i úspěch v tom, co dělá. Jo, tady se vám něco může povíst.
Jestli něco zařizujete, nebo máte naplánovaný příští týden, že budete zařizovat, tak tady je ten úspěch. Ta vaše osoba. Ta vaše osoba začala v minulosti něco, ale začala to s takovým pocitem blokace, že se nemůže tak úplně odloučit od sebe, od té své hmoty. Jo. Právě proto tím způsobem jako uvažování šla dolů energeticky. Jo. Nemohla se nějakým způsobem o sebe úplně postarat. A ten příští týden se snaží o něco novýho, ale jako chci něco novýho, říká ta vaše osoba. Ale nevím, jak to mám udělat. Dělám to s nějakýma prostě jako emocema, který do toho nedávám, protože prostě nechci ukázat. Já si myslím, že ta vaše osoba nedává moc smyslu, jo? Protože ty a její energie se tady zmítá. Jo? On si tady odporuje, on jde tady proti sobě. Jo? Jako ten člověk neví, co chce, hlavně se nechce, říká, že chce jako emocionální volnost, dobře, a co jiného chce? Nový začátek. Ale jaký nový začátek, jo? A proto vy říkáte, dobře, tak jako já, vy se nenecháváte už tímhlem touhle náladovostí a nevyrovnaností toho svého člověka, té své osoby nějakým způsobem jako vykolejit nebo vzdát se svých plánů, jo? Protože tady na ten vztah manifestujete, ano, že teda jako ho slyšíte. Ale přesto je jako si furt, to je vaše energie, že mi to tady padá, si jdete svou cestou. Vy, Berani, jo, vy máte tu sílu držet ten vztah, pokračovat v tom vztahu, jít dál. No, protože ta vaše osoba začíná znovu a znovu. Já si myslím, že nějakým způsobem tím, že si jdete za svým, Berani, jo, že se nenecháte odradit, že si děláte to, co že vyřizujete to, co potřebujete vyřídit, nějakým způsobem ta energie dál může proudit v tom vašem vztahu. Dál ten vztah může pokračovat. Dál to nesete. Jo. Já si myslím, že nějakým způsobem ukončujete nějakou jako kontrolu v tom vztahu. Jo. Že už se tím nemíníte stresovat. Kontrolovat ten vztah, aby to bylo prostě všechno v pořádku, že už prostě říkáte ne, že se soustředíte na sebe. Ta karta vám tady říká, přestaňte prostě být na sebe tak tvrdý. Nechte to jít, nechte to volně prostě plynout ten příští týden. Nesnažte se tu vaši osobu nutit k tomu, aby se chovala nějakým způsobem normálně nebo zodpovědně, jo, protože to je prostě ztráta času a energie. Ona, ta vaše osoba, je tady zmatená, hodně zmatená. Nový začátek, jaký nový začátek, se tady od ní nedozvíte, protože to sama neví. Jo. Jako kdyby ta vaše osoba nějak přesně nevěděla, co chce, co jí vlastně dělá šťastnou. Se podívám na bíky. Takže bíci, co vás čeká příští týden?
náš vztah. Já vás tady vidím více v minulosti. Tady byla snaha změnit ty své pocity. Přenést se přes nějaké zklamání v lásce. Ale ono to nefungovalo, protože vy jste byli v takové energii, jako něco jiného jste říkali, než jste vlastně dělali. Jo. Ono to tady... Jako jste se snažili nějakým způsobem v minulosti zastavit, co nešlo zastavit. Jo? A ještě jste v podstatě jako ignorovali ten svůj pocit, jako jste říkali, že to je dobrý. Jo? Vy se tady snažíte o nový začátek. Vy tady máte nějaký nový začátek v partnerský. V partnerství, ve spolupráci, v práci, tři pentakle. Vy do toho vkládáte strašnou sílu. Vy se o to strašně snažíte. Vy máte takový pocit, že to může být dobrý, jo, na začátku toho týdne, že to může být, že se můžete prostě znovu začít něco, jo, znovu se vrátit do práce tím, že se vám tím pádem, nebo začít něco dělat, tvořit, tím se vám obnoví ta energie v tom vztahu, jo, a tím vás to posune dál, ale... Já vás tady vidím ke konci, tady je ta císařovna, ale jako kdyby ta císařovna všechno držela pod kontrolou, ale nějakým způsobem ignorovala ty konflikty, které jsou okolo ní. Jo. Jako kdyby se chovala jenom logicky, racionálně, snažíte se ten konfliktní situace, v který jste, rozhodnout svou logikou na úkor svých citů. Jo, už to děláte dost dlouho. Jako kdybyste byli ve vztahu, bíci a ten zmatek v té lásce, který tam je, tak jako děláte, že ho nevidíte, jo? Protože se zaměřujete na nějakou, na něco, co děláte, na něco, co se můžete učit, na něco prostě, co vám dává nějaký logický smysl. Ale máte tam hodně prostě potlačených konfliktů. Ke konci týdne je tady zmatek. V té lásce, v tom vztahu. Vy hledáte to logické rozhodnutí. Jste na sebe moc přísný, jo? Rozhodli jste se prostě, že budete mít tu kuráž. Na úkor toho svého srdce. Jo, pak se dostanete do situace, která bude bezvýchodná, kde nebude řešení. Ta vaše osoba v minulosti říkala, že se postaví za sebe, jo, ale nic v podstatě se tady nedělo. Jo. Opravdu ta osoba vaše, kdyby se měla za sebe postavit, tak by to pro ní bylo to úplně zoufalý čin, jo. Vaše osoba si myslela, že všichni jsou prostě proti ní. Přitom o ní nikdo neměl v podstatě zájem, jo. Tady bylo takový prostě bouře nad něčím.
to bylo hodně frustrace. Teď se ta vaše osoba prostě rozhodla na začátku příštího týdne udělat, využít nějakou příležitost, zachovat se velmi logicky a posunout se někam ve svém životě. To může být cokoliv. Cesta, přijmutí nový práce, povznesení se nad všechny problémy. Tady posun, jo. Z té minulosti ta vaše osoba prostě najednou dostal se do ní energie, vlil se do ní život, vrhá se podle mě na nějakou práci. 8 pentaklů, 4 pentakle, slunce. Jo. Všechno bude vyřešený, prostě ta osoba se drží toho hmatatelného, té hmoty. Jo. Což jí pomáhá ztratit tu bolest, kterou tady měla v té minulosti. Jo, protože má prostě, má tady tu práci, jo. Takže ta vaše osoba se odlučuje úplně od jakýhokoliv emocionálního problému. Zaměřuje se na hmotu, na práci, na stabilitu. Drží se toho, je to pro ní štěstí. Ty vaší osoby život je prostě najednou vyrovnaný. Takhle se léčí, jo, tou hmotou. Já tady nevidím, že ten váš vztah je moc funkční, jo. Protože vy jste úplně každý někde jinde, jo. Vy se snažíte jako vyjít nebo být ve stejné energii jako ta vaše osoba. Tady s tím mám ten pár, ale vám to nejde, jo. Vy tady máte ten konflikt. Vy tady máte ten konflikt se sebou, s tou svojí ženskou energií, jo. Vám není z toho dobře a nebude vám z toho dobře. Vy nevíte, co máte dělat, jo. Protože potlačujete ty své emoce. Jste asi čekali jinou odpověď od té vaší osoby tady na ten váš pokus, na to vaše zahájení. Ale ta vaše osoba na to odpověděla tak, že prostě se posunula ještě dál. Jo. Tak co vám na to radí vyšší síla? Uvědomte si, co máte. Uvědomte si vaše, co v životě máte, čeho máte v životě dostatek. Nedívejte se do minulosti. Bylo tam hodně prostě problémů. Myslete na budoucnost. Takže v té budoucnosti, ve vaší budoucnosti je váš úspěch. Jo? Tady máte ten nový začátek, jo? Tady je to nový ESO. Jako byste se měli zaměřit na to, co vy tvoříte. Na vaše vztahy. Do těch vašich jiných vztahů než s touhle osobou byste měli dát svoji sílu. Jestli tady máte nějakou nabídku, která vám jde, a vy si nejste jistý, co se týká vaší práce, jo? Ať to potom pro vás znamená cokoliv. Začněte na tom pracovat, jo. Využijte jakoukoliv nabídku, kterou dostanete, ať se posunete dál v tom životě. Protože ta vaše osoba je úplně jakoby jinde, jo. Tak.
míchám pro blížence. Takže, moji milí blíženci, co vás čeká? Blíženci. Tady mám v minulosti blíženci, ta energie, která se vrací z té minulosti. Tady jsou milenci a král hůlek, to je energie, která říká, že tady byla vášeň, tady se něco tvořilo, tady se něco budovalo, tady se o něčem rozhodovalo. Jako kdybyste se vybránili udělat rozhodnutí, který by... Nechtěli jste se rozhodnout o něčem v minulosti, jo? Snažili jste se to nějakým způsobem odsunout, obejít. Nechtěli jste, bránili jste se tomu. Ono se vám to teďka vrací, protože mám tady toho poustevníka. Jako kdyby tady byla nějaká... Jako vy se dovedete o sebe postarat. Jo? Vy tady máte 9 pohárů. Vy tady máte ten pocit, že tady je nějaký materiální štěstí. Tady jsou momenty prostě takového štěstí. Ale vy to komunikujete, protože máte tady takový nějaký pocit, že nejste, že úplně spokojený, co se týká vašich emocí, že nejste spojený s někým, že jste spíš vedle někoho. Teď se to snažíte komunikovat s tou vaší osobou, snažíte se s tou osobou spojit, posunout se dál. Ale jako... Vám, když se o tohle pokoušíte, tak vám to přináší 3 meče. Konflikty, bolest. Jo. Vy jste tady pro tu svou osobu. Tady je láska. Ale vy říkáte, že můžete dávat jenom do určitý míry. Jo. Že nemůžete dávat pořád a nic za to nedostávat. Protože tady je ta bolest toho nespojení s vámi. Emocionálně, tady je nějaký emocionální odstup. Jo. Já si myslím, že jste to nám v minulosti to jako nechtěli řešit. Vy už říkáte, že nemůžete dávat víc té vaší osobě, jo? A taky nemůžete se zastavit ve svém životě a čekat, co ona udělá, jo? Jako byste říkali té své osobě, ona za vámi může přijít, mít nějaký problém, vy říkáte, tohle jsou moje meze, už dál nemůžu víc tomu dát, jo? Mám taky svoje prostě povinnosti, mám taky svoje starosti, jo? Budu se prostě, začnu se starat o sebe, myslet na sebe víc. Jste to věděli v té minulosti. Vy se prostě ten příští týden postavíte sami za sebe a říkáte fajn. Nemůžu zastavit svůj život. Musím jít dál. Protože ta vaše osoba, tadyhle, v minulosti
ta vaše osoba zase nějakým způsobem změnila, zastavila. Něco odešlo prostě ze života té vaší osoby. Jakoby, že, jakoby se něco stalo, mávnutím proutku přestala ta vaše osoba fungovat, být šťastná. Ta vaše osoba se teďka rozhodne příští týden, že se posune rychle, udělá rozhodnutí, že se posune k nějaký svý stabilitě, ať je to cokoliv. Ať je to práce, ať je to motivovanou nějakou prácí, financema, postaráním se prostě o jiný, o širokou rodinu, o rodinu, o závazky. A ta vaše osoba vám furt bude nějakým způsobem říkat, abyste se zastavila, počkala na ní, jo? Protože ona si potřebuje splnit nějaký svůj sen, který teďka jakoby dostane šanci, že nějaký sen z dětství, z minulosti, který, nebo něco, co si vždycky přála, že teďka by se jí mohl třeba naplnit. Jo? Ale kvůli tomu snu musí prostě něco, někam se posunout. Tak jí může říkat, že to není jen sen pro ní, ale že to znamená i pro další lidi v její rodině něco strašně významného, že to v podstatě taky dělá pro ně. A vy říkáte, fajn, tak to dělej pro mě, pro ně, ale co já jako, jo? Teď totiž je ten vztah takovej defenzivní, jo? Hodně defenzivní. Vy si bráníte svůj život, ta vaše osoba vám říká, já potřebuju tohle zařídit, jo? Tohle je, co já potřebuju udělat, jo? Ta osoba, já tady mám takovou znechucenou energii ze strany té vaší osoby, že nechce vás ztratit a přitom nic nechce dávat do toho vztahu, jo? Já si myslím, blíženci, že vy jste na, že vy víte, co máte dělat, že jste rozhodnutí, jo, i když je to tamhle bolavý srdíčko. Ale že potřebujete ten příští týden se starat o sebe. Jo? Je to ten na ten příští týden. Nechte jít svou závislost. I jestli jste závislí na látkách nebo na lidech, nebo na tom, že moc pracujete, začněte se o sebe starat, začněte léčit tuhle svoji závislost. A nahrajte ji něčím daleko, daleko zdravějším. Jo. To je tady o tom, abyste dál nepokračovali v té své závislosti, nestarání se o svý vlastní zájmy, o svý vlastní zdraví, o svý vlastní štěstí, o sebe v podstatě. Jo. Na, abyste to, prostě, že se to, toho vzdáváte, toho, co potřebujete, jo. Tady je to ta láska. Jo, jenom prostě ta vaše osoba nemá chuť. Se otevřít. No. A teď já to říkám, ten příští týden si najdete něco, co vám nahradí prostě ten pocit trápení kvůli tomuhle, co ta vaše osoba vám dělá. Jako jestli ta vaše osoba má nějaký nedostatek ve svém životě, tak to je její problém. Jo? Vy ten nedostatek prostě nemůžete furt řešit na úkor sebe. Jo? Tak se podíváme na raky. Tak se podívám na raky.
To je vaše osoba, Raci. Raci, v minulosti, vy jste tady něco skončili, vy jste tady, ta energie, něco jste přestali budovat, na něčem jste přestali pracovat, něco jste nechali jít ve svém životě. Jako, ať je to vztah, ať to byl nějaký projekt, ať to bylo něco v tom projektu, vy jste řekli, že už prostě takhle to dál nejde, že už do toho nemí, že už je konec prostě. Konec loajality, konec snahy, konec prostě nějaký vášně do nějakého budování něčeho dlouhodobého, práce, vztah. Tam to skončilo a vy jste na začátku tohohle týdne, tady je taková určitá prostě spokojenost. Ale jste velmi opatrní, co se týká vašich vztahů. Jako jste doslova stavíte si takovou, stavíte takovou emocionální stěnu, odmítáte se jako pro někoho obětovat, někomu něco obětovat, vyvíjí se z nějaký prostě rovnováhy nebo míry kvůli nějakým, kvůli vašemu vztahu. Jo? Vy si prostě si říkáte, tady se vám zase vrací z té minulosti takový to začínání se starat o sebe. Aby to bylo pro vás, aby vy jste se cítili dobře, ne někdo jiný. Vy tady říkáte si dobře, tak jako jestli to nepůjde, tak to prostě nepůjde, já to budu akceptovat, já to přežiju, já toho člověka nechám jít z mýho života, já už prostě nebudu žít v nějakým pocitu neustálých bojů a dokazování někomu něco. Jo? Vy jste velmi prostě na pozoru, aby vám někdo nevstoupil do vašeho, dejme tomu, štěstí. Jo. Ke konci týdne se vám to vyplatí, jo, protože se cítíte dobře. Tady je nějaký posun v tom vašem životě, je tady posun v tom vztahu, kdy se cítíte víc sebevědomě. Kvůli tomuhle, že jste se ubránili, jo, že jste řekli, že si nenecháte vzít to, co vás dělá šťastným. Jo? Šťastnou. To je jako kdybyste, jestli nejste ve vztahu, to je jako kdybyste vytlačili ze sebe nějakou tu svou energii, která vám neustále našeptávala, ubližovala vám, že nejste dost dobrý, že nejste dost chytrý, že jste to neudělali správně, že jste to neudělali dostatečně dobře. Tohle tady vidím, jako odháníte to ten příští týden. Otáčíte se k tomu hledání větší svý prostě síly, císaře. Samostatnosti, schopnosti rozhodovat. Nezávislosti. Jako, jestli jste ve vztahu, tak tady vidím, že i v tom vztahu máte ten vztah vyrovnaný a že se nebojíte. Jo? To je ono, co tady hledám. Vy ztrácíte ten strach z toho, co bude. Protože tady máte tu královnu pentaklu, vy se staráte o sebe. Ale v dobrým. Jo? Já to nemyslím jako narcisticky nebo sobecky. Je to dobrý pro vás. Pro vás je to dobrý týden, já chci. Vám to prospěje tohle.
Najdete prostě léčení, najdete vybalancování věcí, najdete svou sílu. Víc s vámi ty lidi budou počítat, i co se týká té práce. I v té práci si ustojíte prostě, jestli tam máte nějaký konflikt, jo. Tam si to ustojíte, tam si ustojíte to, co vám patří, jo. Tady ta vaše osoba je nějaká... V minulosti měla pocit ta vaše osoba, že si něco vymohla v tom životě, že si něco pomohlo, povedlo, že má nějaký úspěch. Ale to spíš bylo jako navenek, že měla úspěch, jo? Že ten její život navenek, že funguje perfektně, protože vnitřně tam byly nějaký... osu mečů, jo, jestli tam máte nějakýho jako demisem beran, jo, ale to není karta berana. Ta vaše osoba má nějaký blok, který je v ní, kterýho se nemůže ona zbavit, aby se uvolnila. To se může přenášet na vás. Hodně v životě. Ta vaše osoba tady má krále pentaklu, jo. A pět pentaklů. Ona ví nějakým způsobem, i když to nedá vůbec najevo, že je tady ten nedostatek v jejím životě. Ve vztazích, ve vašem vztahu, že je ten nedostatek. Ona to vnitřně cítí, ona to ví. Nic se to rodí, jo. Ale vůbec to nedává najevo. Ona se chová na začátku toho týdne, jako kdyby se vůbec nic nedělo, že všechno je v pořádku. Ale ona vnitřně ví, že vy se oddalujete. Jo, že tady je nějaký nedostatek v jejím životě i mezi vámi dvouma. Ke konci týdne, ta zvláštní energie, pět pohárů, páže pohárů, dva poháry. Aby se neopakovala ta minulost, tak ta vaše osoba se k vám, s vámi bude snažit domluvit, nabídnout vám nějakou dohodu i se emocionálně otevřít. Je tady nějaké pozvání i pro někoho. Proč jsou tady ty dva poháry? To, co vy, jak na to reagujete, je, že to jako akceptujete, ale ne, vy se radši emocionálně neotevíráte. Vy jako neletíte na to rande, jo? Nebo nezměníte prostě svůj režim doma. Naopak, vy tady k tomu přistupujete jako ten císař, který neukazuje ty emoce. I když v duchu to vítáte, jo. Na ten váš vztah, tady mám pár králů mečů, krále pentaklů. To není vaše energie, ale víc, abyste si uchovali to vybalancování, tu rovnováhu v tom životě a nebo dosáhli nějaký rozumný dohody, ve vašem vztahu, který ta dohoda vám může přinést posun v životě. I tady můžete jako docílit nějaký změny v tom vašem vztahu, nějakého rozhodnutí, který vám bude vyhovovat. Jo. Dokončení něčeho, co jste dávno chtěli, jestli se to týká té práce. Budete mít hezký týden, radci, kdy se hodně změníte. V tom slova smyslu, že si uvědomíte víc a víc sílu, že vlastně byste klidně nechali někoho nebo něco z vašeho života odejít. Protože tady ztrácíte strach. A právě protože ho ztrácíte, tak to dokážete, že udělat
to rozhodnutí, které vám přinese hodně síly. Hodně síly, jo. Ten císař má tu sílu. A tady máte radu. Nedělejte žádný dramata. Tady píšou, jakkoliv se cítíte emocionálně, nebo jakkoliv se ocitnete v emocionální situaci, zůstaňte v klidu. Jako nepřidávejte, nepřilévejte jako jak se to říká, oleje do toho ohně. Zůstaňte klidní, věřte si, to víc pomůže, aby se ten problém rozhodnul. Zůstaňte ve své síle, no. To je přesně to, co jsem říkala. Nenechte prostě se zastrašit, ale to jako svým vlastním strachem, jo. Budete mít hezký týden. Tak. A míchám pro lvy, takže lvy. Co vás čeká? Ve středu je úplněk ve lvu. Což je lev. Emoce, červená barva, srdce, vášeň, výdrž. To bude takový dost emocionální úplněk. A potom nastane taková ta úleva. Takže to bude v dobrým, myslím, emocionální. Pak nám všem bude líp. Vaše osoba má tady 3 esa. 3 nové začátky. Já vás tady vidím, že lvi v minulosti, tady je nějaká zamilovanost, která je provázená s náhlýma konfliktama. A dokonce mám tady královnu pentaklů obráceně, jako kdybyste byli ve vztahu, kdy jste nemohli být sami sebou, protože tam byl nějaký blok. Jako kdybyste nějakým způsobem se během té zamilovanosti dostali do stádia, že se necítíte, že jste to vy? Mohla v tom být taky zapletená další energie, kdy vy dva, vy a ta vaše osoba jste se snažili něco vyřešit a někdo jiný se na to tak jako díval. A vlastně to byla ta energie, která to blokovala. Jo? Je tady ale zamilovanost. Jo? A jako nějakým způsobem se vám podařilo se dostat do energie, kdy jste nebyli loajální k sobě. Jo? Ne, takhle bych to asi řekla. Na začátku toho příštího týdne tady jsou nějaké možnosti, jo. A teďka vy se z nich snažíte se si vybrat, snažíte se to pochopit, jo. A nejde to. Nejde to, je to, nefunguje to prostě. A děláte, co děláte, tak to nemůžete vyřešit. Zkoušeli jste to dlouho, jo. Tam je ta trpělivost, ty pokusy, ten zájem, ta snaha, ta vůle, a pak tady něco spadne, jo? Tady prostě se něco stane, něco vám řekne, nebo dostanete nějakou zprávu, něco vám takhle jako dojde, jako když se otevře prostě kniha, tam to vidíte, jo? Teď si říkáte, aha, to je ono.
A jdete dál, jo. Já si myslím, že se posunujete dál pomalu a jistě se prostě, tady je nějaký konec, jo. I když tady nemám na to karty, tak to tady cítím. 10 pohárů, není karta konců, ale tady je nějaký takový konec. Emocionálně, energetický. Kdy si řeknete, tohle není štěstí. Tadyhle půjdu si ale za tím svým štěstím. A budu to zkoušet si jít za tím svým štěstím, jo. Já už mám z vás pocit, že něco dlouho jako se snažíte akceptovat, jo, ve svém životě a že to ten příští týden tak jako prožijete. To akceptování toho, že to štěstí vaše je na vás čeká teprve v životě, jo. Že tady toho psa jste otočili hlavou vzhůru a tady už může spát, jo. Nějakou loajalitu k sobě, takhle to myslím. Ale furt jste prostě čekáte, co bude, ale furt jako vás vidím, že jste otevřený i k téhle osobě z minulosti, jo. I když víte, že to není to pravý štěstí. Ta vaše osoba teda v minulosti eso mečů, eso poháru ďábel, jo. Ta se snaží se dostat dál ve svém životě. Tady je ten oheň. Jo. To můžete být vy na základě. Vy jste jí nějakým způsobem ukázali, jak ty city v jejím životě jsou bolaví, dejme tomu. A teďka dál ta vaše osoba myslí na vás. Myslí na vás, snaží se dělat rozhodnutí, ale jako ona nic nedělá. Ona na vás myslí. To můžete cítit, jak na vás myslí. Má hodně nějakých trápení, má hodně problémů, neví, jak se má rozhodnout, bojí se budoucnosti. Tady sedí. Kouká do toho kruhu. A co s tím kruhem? Přemýšlí o novém začátku. To znamená, jak nějaký ten strach, jak se z toho strachu dostat. Ale přijde jenom na to, 1, 2, 3, že můžete být 3. Že můžete mít nějaký partnerství. To je maximum, jak ona se může ta vaše osoba protrhnout prostě z něčeho, co je už svázaný s tou minulostí a není dobrý, jo. Může být nějaký vztah, který prostě je nefunkční. Ta osoba neví, jak z toho odejít. Práce, ten pocit vlastní nedokonalosti. Nějaký závislosti na něčem, co není dobrý. Protože na ten vztah tady máte, že jste ochotní prostě jako budovat ten vztah, možná i jako to přátelství. Ta vaše osoba se chce posunout v tom vztahu dál, ale jinak než vy, jo. Ona sice říká,
že to je jenom přátelství, ale má tady tu kartu milenců, jo. To znamená, to mi říká, že by ta vaše osoba chtěla, aby to bylo víc, kdyby mohla. Vy říkáte dobře, jo. Vy furt v sobě máte 8 pentaklů, tam něco je. Tam je nějaký zájem z té vaší strany, jo. Ale já vás tam nevidím, že do toho dáváte už takový emoce jako dřív. Ta vyšší síla vám říká, abyste dělali jenom věci, abyste proto, že to cítíte dobře, abyste neočekávali nějaký výsledek. Jako ne, dělejte věci, ale neočekávejte žádný výsledek, no. Dělejte v podstatě pro tu svou osobu, co můžete, ale aby vám to neublížilo. Nebo abyste se potom nedostali do situace, kdy se cítíte jako v oběť. Jo? Nechte ty věci v podstatě plynout. Pozorujte se. Jestli vás to nebolí, netíží, neblokuje, potom ano. Jestli máte jakýkoliv pocit, že vám to brání ve vašem štěstí, potom ten vztah není pro vás zdravý. Takže vaše osoba má nějaké trápení přivázané k sobě. Tak a míchám pro pany. A míchám pro pany. Tak já ty karty vemu. Měsíc. Ten jsme snad tady ještě neměli teďka. Na váš vztah. V minulosti jste se odsunuli od něčeho, čeho jste se báli. K něčemu, co jste znali. Po co jste se mohli opřít. Teďka vás tady vidím jako... Že se odkláníte od takového běžného, zavedeného prostě systému ve vašem životě. Že vám to nevyhovuje. Že chcete nový začátek. Že tam, kde jste v té situaci, se necítíte dobře. Ať se to jedná o práci, nebo ať se jedná o vztahy. Jo, že tam je nějaký nedostatek. Já si myslím, že to je nějaký závazek, nějaký vztah. Jo. A vy se posouváte dál, vy se chcete posouvat dál, posunout dál na začátku toho příštího týdne. Jo. Tím posunem
tím, že vyjadřujete prostě tu svoji bolest, to svý nenaplnění, jo, že to dáváte najevo, tak nějakým způsobem zboříte, ukončíte něco, co stejně nefungovalo ve vašem životě. Nějaký vztah, který byl prostě postavený na vratkých základech, jo, na nějakých posuvných píscích. Jo. Tady je hodně pocit takového, že se budete cítit dobře, i když se ocnete v situaci, kdy jste jakoby sami, ale radši si říkáte, že budete jako sami, než akceptovat nějaký vztah, který vám přináší hodně zmatenosti nebo bolesti, nebo nenaplnění, nebo nějakou nedůstojnost, jo. Ta vaše osoba tady v minulosti manifestuje nový začátek, tady je hodně, tak osoba to chtěla, jo, má tady toho mága, ta chtěla tu změnu. Od nějakých zaběhnutý rutiny, z nějakého zaběhnutého vztahu, práce, z nějakého režimu chtěla začít něco nového. Ale ona se ta osoba tak jako to dělá tak, že je s vámi, dá o sobě vědět a pak si zase stáhne tu svou energii, přesune tu svou energii někam jinam. Jo. Jako kdyby ta vaše osoba s tím poustevníkem nemohla se s vámi spojit. Jo. Nechtěla, nemohla, prostě to takový to, co ona dává a to, co si bere, není v rovnováze. A přitom ta vaše osoba jako říká, že se vás nechce vzdát, jo? Že se vás nechce vzdát, že prostě s vámi chce být. A vy jí říkáte, no dobře, ale jako jednou za týden přijdeš, moc nemluvíš a pak zase odejdeš, tohle není vztah pro mě, jo, takhle ne, to prostě radši budu v klidu sama. A ta vaše osoba říká, ne, to ne tak není, to přece není možný, já to nechci odejít. Můžeme udělat nějak se domluvit jinak? Máte tu příležitost se domluvit jinak, jo? Protože ta vaše osoba, ale když s ní budete mluvit, tak ta vaše osoba nevidí co dělá, jo? Ona to nevidí prostě, že to nedává vám dostatečně, co vy, ať je to cokoliv, jo. To to odmítá vidět. Ale slibuje, že udělá všechno pro to, abyste jako byli v kontaktu nějakým způsobem, abyste byli samozřejmě, je to všeobecný výklad, jo, ale já tu, tady tu energii mám, tohle jsou krásné karty na vztah, ale vás tady vidím zuřit, ne zuřit, ale jako být rozhodnutá, že byste prostě chtěli nový začátek, i kdyby to znamenalo, že byste byli sami.
Vaše osoba vám může říkat takový, že je stejně sama, že stejně zvyklá být sama, jo, no ale... A pro vás, pro pane, tady mám... Jakmile jste řekli, co jste říct měli, nechte to plynout, jo, dejte si čas... Dejte tomu čas, nechte to na vyšší síle. Ta vám ukáže tu cestu. Jo? Opravdu stáhněte se do klidu, do meditace na konci toho týdne. Opakujte si nějaké afirmace, procházky, jo. Vyjádřili jste se jasně, řekli jste, že chcete nový začátek a pak to nechte tu energii běžet. Takže moje milí, to je to, co pro vás mám. Děkuji za pozornost, přeju vám krásný týden, ať si uděláte hezkýho Valentína a ať prožijete v klidu ten úplněk. A těším se na vaše komentáře. tak jo. Jestli chcete soukromý výklad, tak se podívejte na web jahodovitarot.cz. Dole pod video, tam si taky najdete informace, jaký výklady dělám. Můžeme se vidět přes Skype, WhatsApp, Messenger, nebo vám můžu poslat video výklad na váš e-mail. Krátký, dlouhý. Všechno je na webu. Všechno spojení pod videem. Tak jo, mějte se, opatrujte se, uvidíme se brzy, na shledanou.